Tak, pojďte. Dneska pro vás máme intervalovou lekci. Pořádně se zahřejete, zaposilujete s mým úžasným týmem FitFab Strong. Tak já už vám ho jako tradičně představím. Je tady David. Toho už znáte. Je tu se mnou Tom? Jseš tu se mnou, Tome? Tady máme Míšu. Krásná. Musíme tady mít ty hezký holky, aby na to někdo koukal. Tak, tady za mnou je Anetka a Hanka. Jako vždycky, moje nejvěrnější barunka. Pozor, bude změna. Ruce, nohy od sebe. Jedu. Energii. Pozor, změna! Pozor, snažmo! Jenom na místě! Dýchám. To vydržíte. 5 minut rozehřívačka musí být. Ze strany na stranu, pojďme. Super. Nožky u sebe. Perfekt. Pozor, změna prava, prava, prava a leva. Super. Ještě dvakrát. Naposledy. Po jedný jenom. Pojďme. Pravá, levá, pravá. Super. Pět, šest, sedm, rychlej. Hop, dva, tři, čtyři, super. Pojďte, pojďte, dýchám. Perfekt, do strany. Pozor, změna. Thank you.
7, 6, a 5, 4, 3, 2, a 1. Perfektní. Super, zahřátý. Super. Tak jo. Nádech nahoru obě ruce. Vytáhnu se za rukou. A dáme do. Perfekt. Obě nahoru. Vytáhnu se za nima. A do. Perfekt. Klasika, protáhneme hlavu. Pojďte, tři kolečka. Zastavíme doleva. A stojím, ramena dozadu. Jeden, dva, tři, čtyři, pojďme dopředu. Super, obě ruce natažený. Zastavím a dozadu. Zastavíme nahoře. Pojďme úklon na pravou stranu. Nechám natažený nohy. Nádech nahoru s výdechem na stranu. Nádech. A výdech. Nádech naposledy na stranu. Super. Vytáhnu nahoru. Za rukama vytáhnu. A do rovného předklonu. Pojďme dát váhu malinko víc na špičky. Chytnu se za lokty a pověsím se úplně dolů. Volná je i hlava. Pojďte se klidně pohoupat ze strany na stranu. Super, obě dlaně na zem. Vytahuju pravou ruku nahoru ke stropu. A vracím zpátky. Pojďme levou. A zpátky. Krčím pravou nohu. Dýchám, dýchám. Nezadržujte v těchto pozicích dech. A doleva. Pojďme pokrčit obě nohy doprostřed. Opřete se loktama o koleno. Super, pustíme ještě dolů volné ruce a pomalu kulatě až úplně nahoru. Chytím kotník, protáhneme stehno. Pořádně protlačujte boky dopředu, nohu naopak dozadu. Super, levou. Výborně, super. Napijte se a jdeme na to. Čeká nás 500 cvičení. Ukážu cviky v první. Cviky se budou opakovat. Jsou dva. Ukáž. Dolů. Hop, hop. Dolů. Hop, hop. Jasné? Měřím vám půl minutky. Jo? 6. 7, pojďte. Super. Poslední. Výborně, druhá část. Jsem v plenku, dotýkám se ramen. Dotyk, zpět, dotyk, jo, pojďte. 4, 3, 2, 1, dotyk, 5, super. Výdech, nádech, výdech, výdech, výdech. Ještě, sobě. Pět, sobě, sobě, poslední čtyři,
4, 3, 2 a 1. Pojďme nahoru. Perfekt. Zase to první, jo? Vydechněte. Čtyři, tři, dva, jedna. Hop. Perfekt. Super, to je ono. Žádný kolena k sobě, jo? Takhle krásně držet od sebe. Dolů. Perfekt. A stačí. Vydechněte. Pohoda, pohoda, ne? Zatím je to první sada, zatím jsme v pohodě. Pojďte dolů. Ruce na ramena. A jedu. K sobě. Zpět. K sobě. Tady si dávajte pozor, aby vám nelítaly boky. Perfekt. Pojďte se podívat sem na Davidáka. Ten kluk se ani nehne, jo? On má pořád celý tělo v jedné rovině, hejbou se jenom ruce. Přesně takhle to má vypadat. To je skvělý, pojďte nahoru. To ještě jednou, možná dvakrát uvidíme. Tak jo, pojďte, jdeme dolů. Super. Jste skvělý, holky, pojďte. Poslední. Výborně, vydechnu. Tak, dáme si poslední půl minutku dole. Tak pojďte. Ramena. Sobě. A zpět. Sobě. Zpět. Trošku to zrychlíme, jo? Jedu. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Zůstaňte dole. Držím. Ani se nehnu. Ani mi doma. Super. Pojďme nahoru. Uvolníme. Posaďte se, chyťte ruce vzadu a krásně se protáhněte. Tak, to je ono. Super. Vyklepu ruce. No výborně. Tak první sada za náma. Už jenom čtyři. Tak, máte rádi Angličáky? Máte rádi Angličáky? Máte? Míša. Tady Míša v bílém je největší fanoušek Angličáku. Tady má úplně ze všech nejradši. Ale ještě před těma Angličákama půjdeme na zem. Tak pojďte se mnou všichni. Tak. Budu přehazovat nohy. Jo? Já vám včas řeknu, ještě si odpočiňte. Čtyři, tři, dva, jeden. Výdech a výdech. Podpěrka klidně tady, jo? Není problém. Čtyři,
tři, dva a jedna. Perfekt. Slibovala jsem angličáky. Další půl minutka. Bude o nich. Jste ready? S výskokem. Tři, dva, jedna. Vyskočím. Dolů. Můžete s klikem nebo bez kliku. To je ono. Naprosto perfektní. Tom je angličákový král. Podívejte na něj. Takhle se to dělá. Super. Nebo varianta zůstat jenom v plenku. Perfekt. Tři, dva, jedna a stop. Výborně. Super, šikovný. Pojďme zpátky dolů. Tady, čtyři, tři, dva, jeden. Dýchám. Čtyři, tři, dva, jedna. Perfekt. Mám šikovnej tým. Tak jo, uvolněte, připravte angličáky. Čtyři, tři, dva a jeden. Super. Kdybyste byli unavený, vydržte chvilku nahoře. Vyklepejte se. Marča není unavená, tak vám to kazuju. Super, super, super. Jedu, jedu, jedu. Ještě pár vteřinek. Čtyři, tři, dva, jedna. Perfekt. Dáme si ještě jednu sadu. Zvládneme, že jo? Zvládneme, zvládneme. Moji jsou hrozně šikovní. Tak, pojďte dolů. Čtyři, tři, dva, jedna. Tak, jedna varianta je s loktama na zemi. Druhá varianta je s rukama před sebou. Pro frajery úplně bez rukou. Jaký možno. Čtyři, tři, dva, jedna, povolte. Už jenom angličáky. Poslední sada. Tak jo, čtyři, tři, dva a jeden. Tři, dva, jedna, uvolni. Perfekt. Tak jo, jste šikovný. Tak, teď si trošku zaskáčeme. Trošku víc si zaskáčeme. Tak, pojďte. Ukážu. Půjdem koleno, loket. Jo, jeden za druhým. Šest, sedm, osm. Pojďte. Perfekt, Baru.
Miška, královna Insanity. Hani, výborně. Hanka se u toho zvládne ještě usmívat. To je prostě kouzlo. Čtyři, tři, dva a konec. Super, výborně. Pojďte všichni na levou stranu podložky. V tom dalším kole si totiž přeťapeme na druhou stranu a zase zpátky. Jo? Tak pojďte, jedem. Všichni na jednu stranu. Super. A všichni na druhou. A na jednu. Já jdu s váma. Čtyři, tři, dva a jedna. Uvolníme nahoře. Tak jo. Jdeme na další. Tak pojďme, jedem. Pojďte, nevzdávejte to. Čtyři, tři, dva, a jedna. Super. Tak jo, brouci, jdeme dolů. Na levou stranu podložky. Tři, dva, startujte. Pojďte, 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 pojďte. Tome, pojď. Ještě, ještě, ještě. Jedu, jedu. Dejchej, dejchej. Pecka. Co Míša? Míša zvládá. Míša je nezastavitelná. Pozor na Davida. Čtyři, tři, dva a jedna. Perfekt. Uvolněte. Tak, jedem. A. Dobrý, ještě žijou, takže vy to taky zvládnete. Tak, co nás čeká dál? Co je, vydržte, já se vám na to upravím. Budeme ležet, jo? Úplně v klidu. Ležíme.
Zvednu se, chytím se za ruku, zvednu se do mostu a zpět. Zase se položím. Zvednu, šup na druhou, pátky, dolů. Všechno jasný? Ano. Ano, super. Tak si počkáme na naši úžasnou hudbu od našeho DJe a bubeníka a jdeme dolů. Tak, budu počítat zase půl minutu. 4, 3, 2, 1. Zvednu, most, zpátky, dolů. Zvednu, most, super. Výdech. Nádech. Dobrý. Pauza. Perfekt. Jdeme nahoru. Ukážu další, jsem tady dole, přeskočím doprava, přeskočím doleva, jasné, 3, 2, 1, hop, dolů, hop, super. Dýchám, super, tak pozor tady na kolena, barukej zase, jak je to blbě dole, žádný kolena k sobě, jo? Takhle to vůbec nechci vidět. Krásný kolena, už nemusíš bát. Kolena hezky od sebe. Perfekt. Tři. Dva. A jedna. Super. Perfekt. No nic, jdeme zpátky dolů. Čtyři, tři, dva, jedna, nahoru, zpět a dolů. Poslední. Perfekt. Dobré. Jdeme zpátky nahoru. Teďka. Všichni připravy dolů. 5, 6, 7, 8. Super. Jedu. To je ono. Výborně. Tome, pojď. Ještě víc vyskoč, pojď, vyskoč pořádně. To je ono, takhle chci, abyste skákali. Přesně takhle. Poslední dva. A jeden, výborně. Jdeme dolů. Připravte se. 4, 3, 2, 1. Sedm. Nahoru. Sedm. A dolů. Poslední. Krásný. Já vás nenechám ani chvilku ležet, co? Tak, poslední. 4, 3, 2, 1. Vyskočím. Pojďte, krásně nahoru. To je ono. Krásný. Krásný.
Výborně. Hezky. Hezky, pěkně. Když zvládnete tohle, tak už zvládnete všechno. Tak máme tady poslední sadu. Tu si užijte, protože nejenže je poslední, ale je pěkně náročná. Vy se nebojte, vy jste šikovní. Zvládneme to, poslední? OK. Tak já ukazuju. Jedu bokem, no. Tak. Počkáme si na hezkou hudbičku. 4, 3, 2 a 1. Jsem krásně dole, jo? Nechci tam vidět žádný natažený nohy. Chci, abyste byli krásně dole. To je ono, to je energie. Super, to se mi líbí. Poslední. 4, 3, 2, 1, druhá. Jedna, pecka. Pojďme do plank. Poslední, který dneska budete dělat. Tady to bude běh. No. Chci vidět energii. Chci vidět, že fakt někam doběhnete. Pojďte dolů. Pojďte rovně, rovně, rovně. Tak. Jste ready? 4, 3, 2, 1. Jeden. Chci vidět, jak makáte. Pojďte, pojďte, pojďte. Tome, super, to je ono. To je přesně ono. Toma je vidět, že je to běžec. Uvolněte ruce. Tak jo, dáme zase nohy. 4, 3, 2, 1. Dýchám, nezapomínám dýchat. Pojď, Davy, super. Davy, ty dobrý. Jste skvělý, holky, super, vydržte. Jdem na druhou. Bývá jich 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1, uvolním. Čeká nás poslední část dole. Perfekt. Tak jo, pojďme všichni dolů. Běžím, jedu. Jedu, co to jde. Chci teď z vás dostat úplný maximum. Pojďte, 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 pak už to skončí. To je ono. Jedem. Yeah.
6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfekt. Wow, hezký. Dobrý, jsi skvělý. Tak jo, pojďme se ještě protáhnout. Jste boží, jste skvělý. Dáme ještě 3 minutky. To bylo něco. Tak jo. Nádech nahoru. Výdech dolů. Nádech nahoru. A výdech dolů. Naposledy. A výdech. Hlava, jenom 2 kroužky doprava. A doleva. Perfekt. Ruce dopředu. A dozadu. Spojím ruce vzadu. Pořádně protáhnu. Pojďme do rovného předklonu. Ruce mám pořád nahoře. Pojďme dát dlaně na zem. Hlava je volná dolů. Přetočím se jenom k pravý noze, jenom pojďte k ní. Krásně zhluboka dýchám, pořád jsem napravo. Pojďme přejít doleva. Super, ruce dopředu, pojďme do takový jakoby střechy. Pořádně propnu se. No. A odťapu zpátky. Ještě se povězte, krásně se tam pohoupejte. Super. Pojďme pomalu nahoru, pomalu, pomalu. Perfekt. Chytím pravý kotník. Boky táhnu dopředu, nohu naopak dozadu. A uvolním. Levou. Zase boky tlačím dopředu, nohu naopak dozadu. Pojďte ještě jednou od hlavy, až dolů kulatě na zem. Dotknu se země a pomalu nahoru. Tak jo, jestli jste došli až sem, jste fakt dobrý, můj tým je taky skvělý. Děkuji vám všem, bylo to super.